teď se na to takhle jako zpětně dívám, tak vlastně Frin je pro mě velká srdcovka. Já když jsem začala vlastně dělat pro Romeu fundraising pro romský stipendijní program, tak to ze začátku nebylo tak snadné, jak se mohlo zdát. Jak jsem si myslela, že to bude jednoduché. A já už jsem vlastně dlouhou dobu přemýšlela nad tím začít dělat online fundraising, i když mě od toho všichni odrazovali, nebo většina lidí mě od toho odrazovala. Já jsem si říkala, hele, když to funguje těm ostatním, tak proč by to nemohlo fungovat nám? Minimálně to stojí aspoň za ten pokus. Já prošla celým tím Frinem, který pro mě byl místem velký inspirace, sdílení zkušeností s ostatními kolegy. A byla tam úžasná energie. Já se naučila i spoustu jako technikálí kolem toho, jak vlastně dělat tu online kampaň, co všechno k tomu potřebujete. Ale současně jsem k tomu získala podporu, že do toho prostě mám jít. Podpořilo mě to v té mojí odvaze, kterou jsem na začátku měla. Ten Frin je opravdu akcelerátor.